Tak vítejte na semináři IPv6, který pořádá sdružení CESnet. Je to vlastně už třetí ročník téhle akce. A teď hned na úvod bych vás tady rád seznámil s tím, co se tady dnes bude dít a s nějakým vlastně doprovodným programem, který nás čeká. Hned na úvod mi dovolte představit sdružení CESnet. Sdružení CESnet je zájmové sdružení veřejných vysokých škol a Akademie věd. Provozuje vlastně Národní síť vědy a výzkumu, to je ta e-infrastruktura CESnet, tady je vidět mapa vlastně propojení všech univerzitních měst. No ale kromě toho sdružení CESnet se věnuje spoustě dalších projektů. Tady jsou ještě teda stará loga, bohužel se nepodařilo je vyměnit, ale v podstatě jsme zajišťujeme v oddělení síťové identity provoz takových služeb jako EduRoam, Akademická federace, EduID.cz, bezpečnostní tým CESnet CERC, první akreditovaný bezpečnostní tým v Česku, forenzní laboratoř, poměrně zajímavá věc, atraktivní, která se stará o analýzu nejrůznějších penetračních testování, analýzy malwareu a tak podobně. Vlastní software na to vyvíjíme, Mentat Warden. Máme také oddělení datových uložišť, oddělení náročných výpočtů a vyvíjíme třeba software, který se jmenuje UltraGrid na nízkolatenční přenosy videa ve vysokém rozlišení. Tohle, a to je open source. Takže tohle všecko sdružení CESnet dělá. A teď už teda k vlastnímu semináři. Je to pracovní skupina IPv6 v rámci komunity CESnet existuje už mnoho let a už mnoho let je taková spící a v podstatě se tam vždycky jednou ročně objeví e-mail ode mě, že pořádáme seminář a tím to zase končí, takže zdá se, že z tohoto pohledu se dá říct, že vlastně IPv6 je už v podstatě pro nás vyřešená věc a nikdo už se o nic nezajímá, ale pak, když se podíváte z toho světa kolem sebe, tak zjistíte, že to tak úplně není. Takže jsem rád, že máte zájem o tuhle akci, že jste přišli. Celkem se zaregistrovalo letos 256 registrovaných návštěvníků, to je moc pěkné číslo, kulaté takové, tak za to jsem obzvlášť rád. Ten ročník je teda třetí, to jsme říkali. Letos poprvé jsme vyhlásili veřejně Call for Papers, takže vlastně kdokoliv mohl přihlásit nějakou přednášku, tak nakonec to stejně dopadlo, takže většinu přednášek člověk musel z těch lidí nějak dostat jinak. Ale tím chci říct, že vlastně ten program je utvořen především vámi a vaší ochotou podělit se o nějaké zkušenosti s provozováním IPv6 nebo s něčím kolem toho, protože já bych samozřejmě strašně rád tady viděl přednášku, podobně jako se nám loni povedlo třeba přilákat vlastně zástupce společnosti UPC, aby nám nějakým způsobem řekl, jakým způsobem oni nasazují IPv6, ale letos třeba řekli, minulý rok mám schovaný tweet, kde Odvojka říkala, že letos začne spouštět IPv6 na mobilních datech, no ale když jsem je zval sem, tak samozřejmě tu výzvu přijali a nereagovali, takže nemám už moc více prostoru, jakým způsobem sem získat nějaký opravdu atraktivní obsah, kde bychom se zajímali, když ono by to stejně nakonec skončilo, takže by šel takový nějaký, jak se to říká, český rant na toho člověka ve smyslu, jako proč to nasazujete špatně. A oni ty lidi, když jim takhle lidi nadávají, tak to nemají rádi. No. Tím ale nechci říkat, že by se jim nemělo nadávat, když to dělají špatně. No. Tak to se prostě nedá nic dělat. Opět tady máme většinu začátečníků a opět máme díky audiovizuální centru Silicon Hill přímý přenos a záznam, takže se můžete podívat i později, se k tomu to vrátit. Máme tady platformu na slido.com, kde se můžete ptát pomocí hashtagu IPv6day. Trošku nepříjemná záležitost se stala taková, že Slido funguje taky pěkně jako Twitter wall, ale oni nejdřív oznámili, že to 18. června vypnou. Jsem říkal, no aspoň, že ne 18. a ne 6. Nicméně se ukázalo, že to nefunguje už dnes, takže dneska Twitter wall nebude. Jestli to nespraví, ještě tady jsem teďka v komunikaci přímo s technickou podporou Slida, ale nevím, jestli to pomůže, jestli to v průběhu dne třeba nějak zprovozní. V každém případě můžete zkusit, pokud máte Twitter, tak tweetovat nějaké hezké fotky na zase se hashtagem IPv6day, což je ten dnešní den, protože je to přesně 6 let od toho události světového spuštění IPv6 a hlavně 6.6., že jo? Takže to je pěkná událost. Když už jsme u toho, sdružení CESnet
pořádá soutěž, která se jmenuje Léto se Roamem. Tady vidíte takovéhle letáčky, jsou tady i v předsálí, můžete se na to podívat. Takže když se náhodou někde připojíte k EduRoamu, ať už třeba v Česku na nádraží, nebo třeba v Portugalsku, nebo třeba někde úplně jinde, nebo třeba v Americe, a pošlete nějakou fotku, označíte ji správným hashtagem a pustíte ji na nějaký Instagram nebo na Facebook a dostanete nějaká srdíčka, tak můžete vyhrát nějaký dárek poměrně hodnotný, nějaký fitness náramek, fitness hodinky. Takže tohle všecko tady máte k dispozici. Tak a když se posuneme na další slide, tak už máme 3 ročníky, tak už si můžeme vykreslit účast do grafu, tak vidíte, že se nám to nějakým způsobem zase zhoršilo, vrátilo se nám to zpátky na hodnotu, která byla toho prvního ročníku. Úplně nevím, co byl ten důvod, proč minule těch lidí přišlo tolik. Na druhou stranu myslím si, že 256 lidí je poměrně slušné číslo. No a ještě si můžeme podívat na ten graf těch znalostí, tak vidíte, že začátečníci nám trošku ubyli na úkor pokročilých, to znamená, že zřejmě ty naše edukativní semináře mají nějakou přidanou hodnotu, protože lidé jsou už najednou pokročilí. Takže tady máme porovnání s ročníkem. Tak, doprovodný program. Zase předem můžu říct, že cokoliv se mohlo rozbít, tak se rozbilo, takže na poslední chvíli to tady nějakým způsobem funguje. Je tady Turis Omnia, stejně jako byla loni, stejně jako loni a předloni tady máme díky ochotě Felchwood k dispozici IPv4, IPv6 konektivitu nativně, nemusíme nic tunelovat. V každém případě, protože jsme na semináři IPv6, tak ta Wi-Fi sítě je IPv6 only. SSID a heslo je napsané tady na tom plátně úplně na kraji. Pokud se ptáte, proč jsou 2 SSID, tak to první SSID běží v pásmu 5 GHz a to druhé běží v pásmu 2,4 GHz a má tam letopočet 2018 pro to, aby když by náhodou jste přišli příští rok a měli to uložené ve svém zařízení a mezi tím to zařízení zupgradeovali na takové, které umí 5 GHz, tak abyste zbytečně nepoužívali tu síť 2,4 GHz, která je přetížená, pomalá a nefunkční. To znamená, že vždycky se vyplatí investovat 300 navíc, kolik stojí 5 GHz Wi-Fi karta, speciálně pro takhle velké akce. V tomto listu Omnia běží bezestavový NAT 6.4 překlad pomocí démonu, který se jmenuje Taiga. Není úplně výkonný, ale proto naše testování tady to stačí. Poproti minulému ročníku tady funkci DNS 64 teďka dělá Knot DNS Resolver. Jestli si vzpomínáte, tak loni jsem to při testování zjistil, že tam je nějaký problém s tou funkcí DNS 64, tak samozřejmě vývojáři zareagovali, opravili to, takže letos už DNS 64 funguje. Máme tady izolované klienty, máme tady offlink prefix. A problém s Apple zařízeními trvá, ten se nám objevil minulý rok vlastně přesně uprostřed té akce, nebo uprostřed té akce jsme ho odhalili. A myslel jsem si, že vím, čím to je, myslel jsem si, že jsem ho objevil použitím jiné adresy DNS serveru a dneska ráno se zjistilo, že to zase nefunguje. Takže aby to fungovalo nějak, tak pomohlo vypnout offlink prefix, takže teďka jsme ve stavu, že ten prefix místní sítě není offlink, ale je onlink. Časem dojdeme k tomu, co to znamená v té další přednášce. Takže to nějak funguje, takže co vím, tak to funguje. Oproti loňskému roku už tady nemáme k dispozici žádnou záložní variantu. Na druhou stranu myslím si, že když jste na IPv6 semináři, tak byste mohli přežít připojení k Wi-Fi pouze přes IPv6. Pokud byste někdo opravdu potřeboval, tak EduRoam už ty asi umíme zařídit, ale musíte počkat do přestávky. Jinak o tomhle jsem psal vlastně blog minulý rok, takže si můžete najít na stránkách Združení CESnet detaily technické, kdyby vás to zajímalo. Další doprovodný program, který jsem taky připravil minulý rok, ale jak si jsem ho zapomněl anoncovat, takže to nikdo neviděl, je, že když tady máme tu IPv6 only síť, tak by bylo docela zajímavé zjistit, jak se na tom chovají různá zařízení, speciálně ty mobilní zařízení a konkrétně teda speciálně Android, protože každý výrobce ten software trošku upravuje. A mě by strašně zajímalo, které Androidy mají a které nemají tu funkci, která se jmenuje 464xlat, to znamená poskytování IPv4 jako služby po IPv6 only mediu. Co k tomu je potřeba? Připojit se k té síti, která tady je, a
následně vyzkoušet pomocí test IPv6, jestli detekujete NAT 64 nebo ne. A ty výsledky mi prosím nahlašte do Google formuláře, který najdete na adrese 44xlat.idem.cz. Zase ta adresa svítí tady na tom plátně, bude svítit asi celý den. Takže, a tady bychom mohli popojít dál. Takže tohle je další část. Další věc, kterou jsem nezmínil, je, že jsem napsal do RIPEN.cc, což je sdružení evropských poskytovatelů internetu, a oni mají školící centrum, které se mimo jiné zabývá školením IPv6. A požádal jsem je, jestli by nebyli tak hodní a neposlali mi nějaké tištěné materiály, které mají k IPv6. A oni byli tak hodní a poslali několik materiálů, takže v předsálí najdete několik letáčků. Tak první letáček je o typech IPv6 adres, docela takové přehledný materiál, kde máte porovnání s tím, jaké typy IPv6 adres existují a jak jsou srovnatelné s IPv4. Pak je tady IPv6 subnetting, to znamená kartička, která ukazuje, jak se rozdělují prefixy na menší prefixy nebo větší prefixy. Na druhé straně je tabulka desítkové, dvojkové a šestnáctkové soustavy, takže kdybyste někdo měl problém s převáděním číslic, tak taky dobrá věc. A poslední věc je tabulka, která je na jedné straně IPv4, IPv6 a ukazuje, kolik adres se vejde do kterého rozsahu. Takže třeba když máte jednu 48, tak zjistíte, že do 48 se vejde 256 56. Takže tohle doporučuji, abyste si prohlédli, případně vzali, je to tady pro vás, je to tady k dispozici. Tak, už se mi pomalu blíží konec času pro to úvodní slovo, ještě jsem si vyhradil 15 minut. Když na té IPv6 síti najdete nějakou chybu, tak by bylo dobré ji nahlásit. A je dobré ji nahlásit tak, aby ten člověk, kterému ji hlásíte, ji mohl nějakým způsobem reprodukovat, že ví, že to není chyba úplně jako ne, že jste si ji nevymysleli. A na tohle to je dobrá služba, která se jmenuje NAT 64 check. Už jsem vám ji představoval loni, ale myslím, že ta služba poměrně malou pozornost, takže chci ještě jednou upozornit, že tato služba existuje, existují dvě instance, nejsem si jistý, jestli to obě živé, protože je to takový pořád vývojový projekt, ale jedna z nich myslím, že minimálně funguje, a tam je dobré, že když vlastně tam dáte nějakou URL, tak ono to zkusí nejdřív opingat a pak zkusí vlastně udělat screenshoty, jak ta stránka vypadá z IPv6 only sítě, z IPv4 only sítě a z IPv6 only sítě z NAT64. Takže tam krásně můžete vidět porovnání vlastně, jak ty jednotlivé sítě, jak to na těch jednotlivých sítích funguje nebo nefunguje. A tohle můžete poslat jako odkaz tomu, komu chcete nahlásit chybu. Tak, jak to bude pokračovat? Takže tady je takový rychlý program. Celý program zase máme tady na letáčcích, je na webu, bude tady na tom plátně po vaší pravé ruce. V tuhle chvíli vlastně tady máme takový dopolední blok, který bude takový spíš jako s těmi začínajícími tématy, ale samozřejmě půjdeme i trochu do hloubky. Odpoledne nás čekají vlastně ty přihlášené přednášky, které jsme dostali v rámci toho Call for Papers, to znamená většinou to jsou zkušenosti z praxe z různých institucí. No a vlastně po té přestávce odpolední budeme mít takový výhled do minulosti, do budoucnosti. No a nakonec nás čekají Lightning Talks, tedy krátké a úderné přednášky. Já bych vám tady předem doporučil, že úplně na závěr, na poslední, máme tady takovou jednu video přednášku o implementaci RFC 6214, což je aprílové RFC, mluvící o přenosu IPv6 datagramu pomocí poštovního holubu. A to video je moc zábavné, vyrobili ho kolegové z České zemědělské univerzity a moc si s ním vyhráli, takže doporučuji vám vydržet až do konce. Tak, a kým jsme se dostali? Aspoň doufám. Jo, nedostali, ještě jsem zapomněl na jeden slide. Tak, a k těm přestávkám, ještě taková důležitá věc, kterou jsem teďka dozvěděl. Samozřejmě přestávky jsou, kromě toho, abyste se občerstvili, ale taky se o přestávkách lidi obvykle baví mezi sebou. No a to je často důležité na těch konferencích, prostě bavit se, aby se lidi bavili mezi sebou. A existuje na to takové pravidlo, kterému se říká pravidlo Pacmana, a říká, že vlastně pokud takhle diskutujete v nějaké skupince o té přestávce, tak jednak, že byste měli vítat nějaké další lidi, to znamená, neměli byste se uzavírat.
A jste se neuzavírali, byste měli vždycky té skupinku formovat tak, aby v ní bylo jedno místo pro někoho dalšího, kdo může přijít a vstoupit do té diskuze. To znamená, že hezky se to pamatuje, že si prostě máte stát tak, jako vypadá Pac-Man. Jo? Můžete si to vygooglit Pac-Man Rules at Conferences. Ještě existuje Pac-Man +++, pravidlo, které říká, že pokolikáte jste na té dané konferenci, tolik nových lidí byste měli každý den poznat. To znamená, tohle je třetí ročník, pokud tady jste po třetí, měli byste poznat tři nové lidi. Tak. A tohle už je všechno z mého úvodu. Už jsem stihl na úvodním prezentaci přetáhnout to 2 minuty, takže naštěstí tentokrát nebude žádné velké přehazování slajdů, protože první přednášku jsem si hnedka vzal zase já, takže já tady jenom ji otevřu, a to je ta autokonfigurace IPv6. A bez nějakých složitějších přestávek, možná počkám ještě, až se tady kolegové usadí, co přišli později. Ahoj. Tak přejdeme k té další přednášce.